Večer. Skandál v nemocnici v Rakovníku narůstá do obřích rozměrů. Včera jsme vám v televizních novinách říkali o pacientech, kteří leželi na chodbách. Po odvysílání reportáže se nám začaly ozývat další s podobnými případy. Podrobnosti pro vás chystáme a řekneme vám je už za dvě minuty. Těšíme se na vás. Skandál v Rakovnické nemocnici narůstá do obřích rozměrů. Případ pacientky, kterou personál nechal ležet v posteli na chodbě, podle svědectví není ojedinělý. O případu jsme vás jako první informovali ve včerejších televizních novinách. Stále se totiž ozývají další pacienti, kteří mají podobnou zkušenost. Z některých jejich výpovědí o tom, kde třeba jejich postel také stála, až mrazí. Poslanci, senátoři, soudci, ale třeba také prezident Miloš Zeman. Ti všichni si možná polepší o tisíce korun. Sotva utichla debata o zákonu o zvyšování jejich platů, přechází rozsudek nejvyššího soudu. Podle něj je možné, že jsou platy ústavních činitelů špatně vypočítávány. Upozornili na to lidové noviny. Rozsudek zatím není pravomocný. Nejlepší fotbalista světa Cristiano Ronaldo má novou přítelkyni. Podle všeho sice dostal od ruské modelky košem, v zápětí si ale našel náhradu. Jeho novou láskou je moderátorka klubové televize Realu Madrid. Americe se daří skvěle. Optimistický pohled na Spojené státy nabídl prezident Barack Obama v tradičním poselství o stavu Unie. Jasná slova zazněla i z Moskvy. Vladimir Putin vyzval k posilování a modernizaci armády. Závody ve zbrojení si ale nepřeje. Medvědi Hugo a Bára, které znáte z našeho spravodajství, dnes slavili první narozeniny. Jejich majitel Jaroslav Kaňa jim proto přichystal oslavu. A to ne tak ledajakou. Na dorci totiž medvědi zašli přímo do restaurace.